Audio průvodce Chebem startuje. Každý sedmý majitel psa neplatí. Vznikne jedna organizace pro kulturu v Chebu. Zlaté české ručičky slavily úspěch. U příležitosti zahájení turistické sezony o uplynulém víkendu byl spuštěn projekt audioprůvodců městem Cheb. 20 párů sluchátek s informačními texty je k dispozici pro zájemce o individuální turistiku v 5 jazycích. Je možné si vybrat 2 historické okruhy městem, buď česky, anglicky, rusky, holandsky a německy. Raritou je průvodce pro neslyšící. Tam se objeví ten člověk, který hovoří znakovou řečí a který tedy malinko zkrácené verzi přednáší ten text, který normálně občané slyší. Audioprůvodce není uzavřený projekt, ale má mnoho dalších možností. S tím se dá pracovat úžasně. My do toho budeme moct vkládat nahrávky třeba měsíc před valčeňskými slavnosti, za měsíc o valčeňské slavnosti a krátké video. Může to fungovat jako lákadlo, můžeme tam dávat upozornění různá. Je to otázka toho, jak se s tím rychle naučíme my jako personál turistického infocentra pracovat. Projekt vznikl za podpory 1 milionu 600 tisíc korun z evropských peněz. Město investovalo do projektu 130 tisíc korun. Sokolovská radnice zjistila při kontrole plateb poplatku za psy, že každý sedmý majitel se této povinnosti vyhýbá. Na úřadě je registrováno okolo 1550 psů, přitom neplatí přes 200 lidí. Částky vybírané městem jsou u psů v Sokolově stanoveny na 1000 korun na rok. Majitelé psů, kteří mají rodinný domek nebo jsou důchodci, platí jen 200 korun ročně. Přesto se najdou dlužníci i mezi nimi. Ceny a způsob placení určuje městská vyhláška. Při zjištění dluhu město obesílá majitele a poté předává věc právnímu odboru. Dlužníci mají ale smůlu, pokud chtějí od města například pronajmout nemovitost nebo požadují nenárokovou službu. Dokud neuhradí své pohledávky, město jim nevyhoví. Vloni byla celková dlužná částka 67 tisíc korun, zatímco rok předtím necelých 45 tisíc. Nevybrané peníze přitom chybí při úklidu města od psích exkrementů. Kvůli takto malým částkám navíc jen letos bylo vydáno 90 platebních výměrů, které se v důsledku dlužníkům prodraží. V souvislosti s plánovanou výstavbou kulturního domu Svoboda se rozvinula debata o účelnosti a financování této akce. Podle vedení města bude nutné vytvořit novou organizaci, která pod sebe převede podstatnou část kulturního dění ve městě. Tak já myslím, že to je především otázka ekonomiky. Je zapotřebí vybudovat organizaci, která by zaštítila veškeré dění kolem kultury. Dejme tomu, že tady máme zimní stadion, plavecký bazén, to jsou všechno ztrátové činnosti, takže bychom této organizaci museli dát do vínku i něco, co by vydělávalo. Uvažuje se proto o převedení pronájmu nebytových prostor na jednu organizaci, včetně správy nového kulturního domu. Inspirací může být příklad Českého Krumlova, kde podobná instituce funguje a hospodaří bez větších problémů. S možností, že by se financování výstavby a provozu kulturního domu negativně projevilo na výsledném hospodaření organizace, město počítá. Město bude tím, kdo bude splácet, jinak je to legitimní diskuze, zda tak velký dluh, ano či ne. Já si myslím, že město má zdravé finance a proto se může zadlužit. Nemá smysl čekat dalších 10 let na to, abychom měli kulturní dům a samozřejmě každý provoz z takovéhoto domu jde do mínusu a proto ta organizace, proto ta ekonomická otázka a proto se budeme snažit ty ztráty mít co nejmenší. O tom, jaký model se nakonec prosadí, rozhodne zřejmě až nové zastupitelstvo. Menší plavecký bazén na Sokolovské 6. základní škole chce město zrekonstruovat. Celá akce by si mohla vyžádat až 10 milionů korun. Výběrové řízení by ale mělo cenu snížit. Kompletní rekonstrukci tak brání už jen maličkost – sehnat peníze. Bude záležet na tom, jestli z regionálního operačního programu to peníze dostaneme, protože bez této dotaci na to město Sokolov finance nemá. Přitom oprava je velmi nutná. Na bazénu se zub času podepsal nemilosrdně a tak se prakticky každý týden dělají drobné opravy. Bazén je stále v provozu a využívají ho žáci základních škol i mateřinek. My v současné době nemáme už prostory pro děti,
kde by mohli se učit plavat. Městský bazén je také plně vytížen a tak si vzájemně nekonkurují. Součástí projektu je i revitalizace zeleně okolo školy. V případě, že město dotaci získá, věří, že oprava bude do roka hotová. Veletrh Zlaté české ručičky si odbyl premiéru v polovině května na zimním stadionu v Chebu. 54 vystavovatelé z nejrůznějších koutů republiky předvedli během dvou víkendových dní své výrobky a služby zhruba 500 návštěvníků. Podle organizátora soutěže Miroslava Vostrého byli účastníci veletrhu nadšeni a mají zájem vytvořit z této akce tradici. Mezi návštěvníky šly nejlépe na odbyt výrobky od kameníka, drátenice, uměleckého řezbáře, ale i chebské chráněné dílny Joker prodali hodně svých výtvorů. Návštěvníci i vystavovatelé hodnotili doprovodný program veletrhu jako zajímavý a vhodně vybraný. Umění s lasem, jazzová hudba i lekce, jak správně běhat maraton, zpříjemnilo atmosféru veletrhu. Pestrý výběr nejrůznějších výrobků z kůže, dřeva, textilu, skla, keramiky zaplnil jednotlivé stánky. Na hracím automatu s interaktivní podložkou bylo možné si vyzkoušet tancování. Organizátor akce Miroslav Vostrý si pochvaloval spolupráci s partnery veletrhu a prozradil, že akce bude příští rok pokračovat. V roce 950. výročí města Chebu převezme radnice záštitu nad veletrhem. O tom, že čeští řemeslníci nevymřeli a naopak mají lidem co nabídnout, tak není pochyb. U příležitosti 65. výročí konce války probíhá v Sokolovském zámečku výstava. Muzeum Sokolov přibližuje jak události předcházející vypuknutí válečného konfliktu, tak průběh války ve světě i v regionu. Při vernisáži byla na nádvoří přítomna dobová vojenská technika. Zazněla státní hymna a čestná salva za oběti světového konfliktu. Na výstavě jsou chronologicky připomenuty události let 1938 až 1945 z pohledu celosvětového, československého i místního. Informace jsou na panelech a jsou doplněné trojrozměrnými sbírkovými předměty. Můžete si tak prohlédnout například fotografii sokolovského rodáka Teodora Schwarze v uniformě britského letectva se svými rodiči. Místní důsledky války dokresluje plánek ženského koncentračního tábora ve Svatavě. Události ze září 1939 přibližuje náznaková ukázka četnické stanice v Habartově se zavražděným praporčíkem Janem Koukolem. Návštěvníci získají informace o takzvaném hnědém puči. Ten propukl po Hitlerově projevu v Norimberku, který byl vnímán jako signál k obsazení Sudet. V něm obvinil Čechy, že tyranizují Němce v pohraničí. Ve vitrínách jsou k vidění vyznamenání, válečné německé kříže, odznaky NSDAP, československé vojenské řády i medaile. Také makety tanků, německý Tiger a britský tank Matilda využívaný v severní Africe. Okolnosti válečného období doplňuje ukázka zařízení na ilegální tisk nebo mapa Sokolova. Zajímavé titulky přináší československé dobové tiskoviny. Jako pozvánka k prozkoumávání regionu mohou posloužit infotabule o pomnících na Sokolovsku. Výstava potrvá do 29. srpna.